Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Island Challenge. Teď naše ostrovní výzvy a po kratší pauze, no možná trošku delší, ale byla potřeba, nebyla jsem fit, snad už to bude dobrý, ale klepe na dřevo. Nechci nic slibovat, ale snad budem pokračovat, i když přemýšlím, jestli po vydání nové verze, kde bude kosmonaut mod, nebo možnost hrát kosmonaut, kde bychom si museli stavit vše za své, plus už to metro, který ani sem, ani do Králevice nenamontuju. Ať by se po to, kde si co si prostě rozehrát to úplně jinak. Tady jsem přemýšlel, co by se mohli udělat. Já bych zde zkusil namontovat někde doky suchý, budu tady muset upravit ten terén a pustili bychom se do výstavby vlastních lodí. Aspoň to tady a pak samozřejmě uděláme nějaký to letiště, který bych asi udělal taky někde zde potom, tady, nejspíš, kde by se mohli taky přepravovat nějaký materiály na stavby. Další věc, kterou přemýšlím, někde postavit nějaký skladiště, kde bychom navážili materiál všeho chuť a s něho heliportama navážili materiál. Samozřejmě je to všechno na dlouhý lokty a nová verze se blíží. Nevím, jaký byste na to měli vy názor, jestli jít rovnou do nové verze, nové mapy plus teda toho kosmonauta nebo pokračovat. Samozřejmě chtěl bych už hrát jednu mapu a dávat třeba dvě epizody týdně. Takže jedna mapa se bude muset asi pak skončit. Nejli lépe obě dvě a začít prostě naplno od znova. No, co jste mi psali, nepsali? Posílali jste mi ty videa a psali jste mi ohledně té chemičky. Tady je jeden problém. Já jsem to teďka chvilku studoval, podívejme se teda na věci. Ohledně vody, vodu máme všude. Ano, jasně, navedli mi tam někde špinavou vodu. Tyhle technické služby, což je pruser, že nejde tady přiřadit do kterých budou přímo ty technické služby mohly jenom jezdit a zavážet tak, jak distribuční kancelář vodu. Takže kde je místo, tam to prostě narvou, kde je odpad, tam ho vezmou. Nebo kdyby tady šlo zaškrtnout třeba zde mi někde navezli vodu, tady prostě nedovážet vodu, kdyby to šlo zaškrtnout cokoliv. Problém se jmenuje ten odpad. Odpad už jsem vyčistil, odpad už nemám nikde, doplnili jsme chemikálie. To sami vodu máme teda všude, což je v pořádku, ale tady se nám stále kupí odpad. Není to tím, že by měl slabou kanalizaci, je to tím, že bohužel tohle je mod. Nevím, jestli to je modovaná budova. Když se podíváme na připojení kanalizace, nejde připojit. Jakož to nejde připojit ani tady k budova. Na výrobu látek, což si všiml, že už se nám tam taky hromadí odpad. Což je další problém, nemám k ním přiřazené žádné vozidlo, takže budeme muset tady postavit auto, kterým by bude odvážet nakrátko aspoň odpad. Takže tak. A tady se podíváme na chemický průmysl, chemička. Vidíte, ta už má připojku na vodu i odpad zde, tady dole teďka. Takže chemička to má, bohužel tahle modovaná nebo tahle předtím použita to nemá, takže vodu musím dovážet a musím odvážet odpad, což je pruser, nenadělám s tím, ale bohužel nic, takže proto říkám, že tady v těch mapách začíná být takový trošku bordel, jak se furt přidávají updaty a jedno s druhým, tak to přestává trošku fungovat. Já zde koupím další na vodu. Máme dvě, 11 kubiků, 5,5 kubiků, 50 kubiků, to je mác. No nic, vyhrávám tady 11 kubiků, další vozidlo. A nechápu teďka, jestli tam teda jede vozidlo, nevypadá to. Přiřadil jsem, aby mi chodilo teďka nejvíc lidí do chemičky. Takže mi jde 23 pracovníků, trošičku to zrychlíme. Té zimě to je katastrofa. Jinak když se podíváme, letošek, tak přibývají mi lidé, je to dobrý, takže se vracíme do normálu, potom zavedení vody, kdy nám trošičku lidí uteklo, umřelo, takže chemička by teďka měla nějakým způsobem mastit, tady by se nám měly plnit sklady a také by se nám měly plnit sklady za chvilku tam. I když já bych mohl výrobu plastu pozastavit úplně, není teď potřeba nebo to naplnit. Škoda, že tady není změnit množství, nechal bych tam jenom jednu tunu.
Jinak nemám vodu v chemičce, klasika. Než mi tam někdo doveze vodu, tak se z toho zvencnu. Ty vezeš co? Ty vezeš 3 kubíky vody. Nevím, kam to vezeš. Chemický závod, takže do chemičky mi veze nejmenší cisterna, tyjo. To mám asi přiřazený na tvrdo linku. Přijetí nakládka vody, vykládka vody. Bohužel mi tam nechce jezdit ani ty technické služby. Další věc, jako blokovat si tu místo. Asi jo. Asi jo. Já skopíruju tu jeho linku. Skopíruj to a dáme to tady na to vozidlo. Nejde. Tebe musím poslat teda změna domová. Sem. A pak skopírovat linku. A zrušit domov. A toho malého pízí zhruba necháme teďka dojet, ať tam tu vodu vylije. A changenem ho. Půjde na nakládku, na dovoz. Což bude asi stačit. Další věc právě, jak je to u té chemičky, že to nedováží vodu ani neodváží odpad. Jsem si všiml ještě u jedné budovy. Tady, tak jsem se to tak procházel. To si samozřejmě hned ukážeme. Chemička už by měla teda zase trošičku vyráběn, má nějakou vodu. Ono to zmizí strašně rychle. Jo. Vidíte, 12 kubíků vody, opět už tam jede cisterna na hovna. A tebe teda změníme domov, půjdeš sem prozatím. Další věc, teda tady jsem si všiml, výroba oděvu taky. Jak jsme se dívali, má to odpad a ten už se mi tam kupí. A nemám k tomu přiřazenou žádnou cisternu. Takže my budeme kupovat úplně tu nejmenší. Koupíme tu nejmenší, co jde. Na tu krátkou vzdálenost. Jo, tebe by mi mohl ale, kamaráde. Tebe. A tebe. Tak. Měnili jsme kombajn za traktor. A my chcem přijetín do prdele s větrnou elektrárnou. Tak. Jak je to ve base copy a chceme odpad. Voda z plašky. 7, 10, 5, 3,5. Hele, tak ten tady za 18 vychází prostě nejlíp tenhle zil. A ty dostaneš novou. Počkat, zaškrtl jsem to minule. Jo, výborně, už jsem si to zaškrtl, já jsem nikdy nevěděl, jestli to platí na všechny série nebo různé mapy. A ty budeš mět. Tady budeš nakládat, naložíš, vyložíš. Jeď. Takže akorát jsem mu mohl nastavit ještě moje chyba. Vy jste si to všimli. Já teď taky. Hvězda. Naložíš, počkáš na naložení. A počkáš na vyložení. Ano, protože by pendloval úplně zbytečně. Takže tak. A jak jsme na tom jinak s palivem, jenom v rychlosti. Dobrý. Bitumen, palivo, dobrý. Naftu máme. Tak, já bych teda se začal tady věnovat těm suchým dokům. Bohužel tady, když se podíváte, je ten terén úplně šílený. Já už jsem tak zkoušel. Když si dáme stavební průmysl, ne. Prčíc, teď to zase nenajdu. Tady, suchý dok. Suchý dok velký, linka, suchý dok. Bohužel suchý dok malý tu není. Vaněná automová elektronika, továrna elektrické komponenty a montážná hala. OK, bohužel suchý dok je tu jenom velký. A divé, jo. Všude mi to svítí červeně. Takže já tady ten terén musím aspoň podsaď srovnat. Což mi zabere chvilku. A vezmeme tady terén.
dáme vyrovnat. Já bych potřebovala spíš rozplácenou. Trošku to srovnat. O tom taky jako žádná řeč. Já to nachystám a samozřejmě, jak to budeme nachystaný, tak se na to tady vrhnem na tu stavbu toho suchého doku. Začneme vyrábět ty svoje lodě. Tak, já jsem tady trošičku připravil. Už jsem to zkoušel, snad by to mělo vyjít. No, mělo. Uvidíme. Takže suchý dok. Já bych rád, aby se mi připojil. Nějak tu dopravníkovou cestou potom. Protože máme to blízko výrobám, něco málo, tady bude muset sice navíc teďka, ale... Vyhledali sem. Já bych chtěl zrovna právě udělat tady tohle. Takhle dát do výstavby. A zrovna tady dáme teda asfaltku. Ať to můžeme začát dělat. Takhle do výstavby. A máme tu ještě někde něco, řekněme třeba připojení na skladiště. Venkovní skladiště máme. Výborně, zkusím dát, no to mi asi nepomůže, i když pomůže. Teď by se postavili někde skladiště, už jenom z důvodu toho, že určitě budeme pak potřebovat nějaký materiály na výstavby. A když bychom dali až sem dozadu. Ale proč ne taky, že jo? Když ono tady jako zabijem, tam budeme navážit elektroniku, tady budeme navážit materiál, ale pojďme do toho, dejme to sem. To plácnu to na, úplně na prd, popravdě. A vy už víte proč, protože bych sem nedostal nijak. Takže dáme sklad malý a dáme ho tady dál. Kousíček. Šupajda a propoj s tímhle, takhle, do výstavby. Tady tu cestu pak dostavím až na konec. Takže vezmeme stavební kancelář, já bez tak nemám určený, mám. Takže stavební kancelář, stavba silnic, pojďme do toho a vím, a tady pomůžete. Pecka. Takže tady začínáme teďka dělat teda beton, odpady a vodu jsme se postarali, snad by to mělo začít fungovat. Voda tady prostě bude, tam to bude stát, navážíme tam dřevo přes distribučku a štěr, takže máme tam dva porty, jeden na dovoz a jeden na stání, takže na pohodu bych to viděl. Prostě bohužel viděli jste, jinak to nevyřeším. Teď jste psali, že jsem to mohl napojit rovnou odpad do řeky. Přijde mi to takový ekologicky. A když tady máme nulu, tak ta trocha, kterou jsem dovezl jednou za čas, si myslím, že je škoda. Škoda likvidovat. Pojďme se podívat, jak jsme na tom. Tanik. Už jsme to stáhli na 1,5 tuny. Na pohodu. Hilt Risk Savage Tank. Tun. Máme prázdno. To nechápu, proč to neodtíká. Znečištění 52. Tady stavíme vlastně ty domy, jasný. Jak jsme se začali stavit, kdyby to nové sídliště tady pro tu část. Když se podíváme na statistiky. Volné byty, 10, 16, 17. Jídlo, maso.
Školka. Že by nám zase začali blbnout lidi. Lidi přibývají. Tak, pojďte. Tady jsme na tom jak, tady jsme na tom v pohodě. A proč teda nefunguje ten odpad? A kvalita 85. Já bych mohl tu vodu tam čistit navíc na 99, samozřejmě pak ji využívat, ale zase by to stálo dost chemikálie. Tady teda odvoz vázne přes tu zimu. Tady bych si dokázal představit možná i víc těch vozidel. Bohužel. Tak, co ten odpad? 12 tun stále. A nula pracovníků. A dojde mi tam vůbec někdo? Dojde mi tady 3/4 města. Jeden pracovník. Proč mi neodtíká tohle? Jak jsme na tom s vodou? Hele, voda úplně v pohodě, ale ten odpad je jakýsi divný. Přitom napojený to je a nehlásí to, že by tady byl problém. Jo, tady je. Nula. 0,5, dobře, to je v pohodě. A tady je 12. Můžu ti nastavit, frajere, i tady to? Nejde. Tak to jsem teda z toho jelen. Hele, tady už nám to kleslo, 5,23. A tady máme furt 12. Prostě to netahá. 0. Tady má nám necetý odpad. A kdyby to bylo do kopce, tak to přece hlásí chybu. Tak teď jsou z toho úplně blbej. Já když se podívám tady, kdo mi stá. U toho ještě. 0,6, tady jsme v pořádku. Voda 20, tady jsme v pořádku. Nula 6 tuny. 7,3 tuny. Jo, tady 0,6, to jsme v pohodě. Tady, kde bylo největší kalamita, je 0,6. Ale proč tady nechce? Že by to bylo tím, že ta čistička nepřijme víc jak... Ale je prázdná. Ta čistička je naprosto prázdná. A mi do ní nepřitýká odpad. Jo, tak to teda nechápu. Proč žívám tady? Proč bychom třeba mohli zkusit udělat sewage tank? Proč žívám zde? Aby mi to dosáhlo až dolů. Teď je problém, že bych musel postavit za peníze. A postavit ji... Třeba řekněme tady víc na kopci. Jo, že bych to odsaď odboural. Tady jako taková ta trubka zlomená, ale to samý i voda a voda. A to je přesně ten problém, který tady stále a neustále řešíme. A asi ho brzo i nedořešíme. Dobře. Já to budu muset postavit za peníze.
tak jak se říká, že se tady, ale tak tady jsme se nebavili, vyloženě bych nestavil za peníze. Ale chtěl jsem co nejmíň. A dáme tady, to byla která. Dobře, ta to není. Ta to není, takže to byla fakt ta tlustá. No, tak jako teďka už mi tady ne... Jo. Ši. Vy nemůžete říct, že spravíme blbou kanalizaci? Dáme pryč snapování. Tu slope bereme. Tu slope. To nevím, jak se mi tam teda povedlo předtím namontovat, ale... A mi to bere jako opačně totiž, tu kanalizace. Nevím proč. No, ale to bere tady od toho bodu. Opačně. Takže tady máme problém jiný. Ježíš, jasu, jeli to. No tak přemýšlím, jestli to nezbourám až. Tadyk. Odsáď. Hele, buď to bude fungovat, nebo ne. A tady od toho tíká. Takže tady tu můžeme zrušit. Tak, vyřešili jsme problém. Tady prostě to bylo asi do protispádu. Což zajímavé, že mi to dovolilo napojit tak. 8.30, 8.50, 8.70. Máme zaplněnou čističku. Ale to se dalo čekat. Ty baráky, když to nám pustili, tak to musel být šrumec. Teďka samozřejmě už vidíte, už nám to krásně ubývá. Další problém, nestíháme odvážet ten Sairite. Což znamená... Aby se mohl přepnout, že zpátky, aspoň na podvrch. Který mi tady jezdí. Tak, čovka, hvězda, oděvní, textil, čov, hvězda, hvězda, oděvní, oděvní, tak počkat, hvězda oděvní, Já jsem to blbě minule na klik. Bez tak. A ty teda dostaneš novou trasu, tebe si zapamatuju. A kde je ten druhej? Ha. Takže další problém snad bude, čo v hvězda, čo v prietím vypust. Ty mi dáš svoji trasu. Mm.
Tak, a ten teďka začne odvážet. To je zase takový sráč. Tak, napřed nalož tady, prosím tě. Tím pádem by nám mělo klesnout odpad na 11 z 20. Dobrý. Jo, a proč mi to píše 1 9 tuny? Kubíku, aha, tak to je jasný. Tuny, kubíky. A tady se teda nezhromažďuje odpad. Já jsem se asi blbě minule naklikl na tu budovu. Takže tady už je to v pořádku, už odvážíme Syrite nakrátko, tím pádem tady teďka máme plnou čističku, ale když se podíváme teda odpad 12 maximum a tady máme 3. Je mi zajímavé, kde je ten prděl, co tu čepuje to pivo. Oni bez tak jezdí autodma, no. 1,9. No, čov, ten teďka odpustil. To jsme podcenili tady. Pak by šlo, jak jste psali, tady udělat díru. A udělat vypust do díry. Je to velice neekologické, ale taky by to byla varianta. Hele, január. Takže v pohodě 3000, jdeme zpátky na 4000. Tady doděláváme cestu a tady doděláváme cestu. Chybí nám asfalt a 5 pracovních dní. Takže aspoň něco. Máme dodělaný, pak začneme pracovat na těch dvou barákách, což nám určitě pomůže. Horší to, že my se nezbavíme toho Syriteu tady, 12 tun, už nám to zase píše, určitě, že máme připlněný hajzle, 37%, 40, no, tak hoši, míň na záchod přes zimu, posilit to dalším autem, ale myslím si, že přes léto by to měli stíhat. Kukněme tady na to, odpad, 2 tuny, v pohodě, 12, co nám došlo, chemikálie, Richtig, tyhle já asi to nevím, já to nevyřeším tady tímto způsobem. 0,94 tuny, tady prostě ta chemička něco nemá, neustále, nestíhá vyrábět. Protože to lifruju furt do plastu. Plasty, tady do elektroniky. A tady máme elektronické součástky, taky plasty. Jak to vyřešíme? Já budu muset tady, prostě za peníze to koupím, já už tady nebudu teďka nic extra vymýšlet. Peněz máme, nemáme moc. Prostě bohužel. Dívej, jak to letí. A dáme zrušit za ruble. Asi něco nakupujeme. A když se podíváme na peníze, co teďka kupujeme? Uhlí a železo, jasný. Paráda, a nic neprodávám. Tam radost, teďka vezeš za 70 tisíc. No taky dva tam budou čekat, jako uhlí i železa máme dosti, takže tady problém není. Tak budou stát chvilku na hranicích. Nám by měl teda spadnout opět ten odpad. Jo, už to letí dolů, takže na pohodu. Naštěstí se to musel ucpat někdy v tuhle chvíli. Jsme na nule, nám to ale nevadí, protože my nemáme tady žádný problém s elektřinou, zastavená výroba. Co nemáš? Máš všecko. Tak si nevymýšlej. Hele, tady, která jsme teďka vyvezli, nemáme tam zase lidi. To je prostě, vyřešíš A, přijde B a seš tam, kde zbyl, tyjo, úplně v řiti. Ha, 4000. Já, už to sviští,
Tím pádem by se nám mělo začat tady za chvilku nulovat. Savage Tank, no, když se podíváme, kolik tam máme. 119%, 121%, ty vole. Já budu muset fakt dát ještě další auto, to není jinak možný. A navíc máme lidi. Jede jeden. Ten teďka vyveze nějakou várku. 7 kubiků. No, možná ti dva by to mohli stíhat, pokud mi se budou chodit lidé. Jak jsme na tom tady? Oblečení 0,20. Tady to někdo staví, ne? Tady už tady máme nějaký garáže. Dokonce i s odpadem, který tady vede pod tím, že? Kanalizace. Co ten odpad? 12 tun stále. Stále, ale počkat, 118. My jsme se dívali tady na ten. 116. Ty jo, to je špatný. To je špatný, velký špatný, dívej, už to zase bude plný. 80% naplněno, to je tam jeden pracovník. Kubík za den, 1,5 kubíku za den, to je jako katastrofa. Je tady přiřazená firma Silnice Pecka, tak tam dáme pracovníky, ať to prostě doděláme. Pracovníci, Hvězda garáž, slot 2. A dostanete tady tu cestu. Problém s elektřinou mě naprosto nezajímá. Tady veze asi maso. 20 kubíků. Není člověk. To je prostě... katastrofa. Já se ještě podívám na distribuční firmu Chemikálie. Tak to není ona. To není ona. Tahle. Má nastavenou čističku. Čovka vyložíš chemikálie, pokud tam bude pod 40, 30, 40, dejme tomu. Tady prostě potřebujeme mít toho víc. A jak jsme teda tady... No dneska je to takový první zimní, podle době zimní díl, ne první, ale zimní díl, každopádně já si myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit, já zkusím tady vyřešit tenhle problém. Problém jsou prostě lidi. Vidíte, nemáme zase lidi, 7 lidí nám uteklo nebo zrhlo, když si dáme tento rok, tak utěky 29. Něco nemáme a podle mě to je problém s tou žumpou. A dokud ty lidi nebudou, tak se z toho nevyhrabem. Vy budete chodit přímo jenom do čističky, OK. To vyřešíme takhle. A jde do řiti. Já bych ho kopl do řiti. Jeden člověk by tam měl být, teďka tam půjde druhej. No, a pak že nebudete dělat, šmejdi. A je to plný. Ale tady by to mělo spadnout na 77, tím pádem už to nehlásí, že jsou přeplněný. Čovka tenhle odváží a už to zase plný, takže 12 tun tu sice je, ale tady nám to padlo dosti dost, 86%, 31 tisíc na kontě, já se podívám, ale asi na čovku nemáme za dolary. Za dolary. Tak, snívá, sběr úrody, osobné cestní žeria. Audi 80 kupé, jedný bytl. Autobusy, snížený půl poklánka, osmátu. Bagr. Válec. Nemám. Potřeba ještě tak jednu tučovku, tyjo, tam odvážet. Když věřím tomu, že ono, jak pomíne zima. To zlepší.
50 tun, ty vole, to je mazec. Ten už jede. Nehlásil problém, ale už heal risk. No, to dvě auta to prostě nevyřeší. A už ho nakládá, už ho lifruje. A je to tam, tyjo. 7 kubíků a už je to zase plný. A tady máme stále 81%. Hele, to ani ty dvě auta nestihnou. Tady teďka jde prodat, tady se dva vraciouti ještě nakupovali. Tenhle nakoupil. Ty vezeš za těch 77 tisíc. Já to teda posílím ještě jedním autem. Jak jsme na tom tady. A se dodělává cesta a propoj máme kompletní. Takže já naplánu už s váma jako na poslední věc, což bude asfaltová cesta zde. Pět, čtyři, tři, dva, jedna a go. Máňo. Tak dáme teda silnice. A pomůžete jim vy. A samozřejmě začneme tady štěrk. Beton, asfalt. A bagry, jeřáby. Jenom když se podíváme, tak teďka než tam navozíme tenhle materiál, tak máme času dost. Já jsem stále ještě pracovníky na železo. Což si myslím, že vůbec nevadí. Tady nám stále zdrhají lidi, ale to si myslím, že je způsobený tím odpadem. V nemocnici jsme na tom jak? 8 pacientů. Jeden narazený. Neříkejte mi, že máte problém se zdravím. Tady k zdravím mít nemůžete, teda nemocní. Teplota v pořádku. Tady to malinko kolísá, ale to bych neřešil. Nás zajímá tenhle problém. 12 tun. Takže ještě počkáme na tu loď. Nakoupíme auto a tím se pro dnešek rozloučíme. Myslím si, že to tak dlouhý jako prase. Určitě vás to všechny už nebaví. Zde na stavničku nějaký štěrk. Máme aspoň různorodá ta vozidla, mohl jsem ještě přebarvit. Tady to přebarvit nejde, tohle přebarvit taky nejde, nebo jde? Mělo být. Ale asi ne v tuhle chvíli, už tam máme nějaký asfalt. Za chvilku by měli dorazit domíchavače, už je tu první domíchávač. Takže v pohodě. A já teda koupím ještě jedno to vozidlo odpadů. Z plašky. A tohle je prostě málo. Musíme nakoupit tu desítku. A pak kdykoliv můžeme přesunout, jo. Ty máš co? Slivno, teplárna, ty mě nezajímáš. Pirětin, sklad paliva, ty mě nezajímáš. Ty hvězda z plašky, tak. Tak, ten vyrazí, no a já si myslím, že pro dnešek se teda rozloučíme. Samozřejmě zase se tady naseká zajisté neskutečné množství chyb. Tento rok, když se podíváme, trošičku nám ubilo lidí, ale pracovníci zůstávají, což je důležitý tohle pro nás. Poklesla nějaká to rození, útěky, tady něco málo je, klasika umrtí, nevím, čím to bylo vyletěný, ale podle mě tím odpadem taky. Tady lékař, to je kino, lékař, ty vole, já tady nemám žádného lékaře, jak je to možný? Astrosová Kindergarten.
Tak, lékař, takže tady taky mohl být problém. Oni než dojeli autem, autobusem jde do města, tak asi poumírali. OK, takže tady už konečně máme lékaře. Jak jsme na tom s tou čističkou, já už to dořeším. Každopádně, jak říkám, ještě jednou díky, že jste se dívali, hoďte sem ty pitriky rady, napište, kde jsem dělal chybu, no a já se u dalšího pokračování snad budu těšit. Ahoj.